paní primářka Lucie Valešová. Vám nabídnout vodu, na to ještě vidím. Děkuji. Lucie Valešová je paní primářka Lucie Valešová, která spolumajitelka kliniky Duovize, která se zabývá zrakem. To je důležitá věc, zrak. Jako je, věřte mi. Musím pořídit na to brýle na vás, abych vás dneska viděl. Ty, ale sem chodí lidi, to je dobrá zjištění. Ne, já jsem se někde dočetl, že je to naši z nejdůležitějších smyslů, protože kterým přejímáme až 80% informací. No. To je hodně. To je hodně. Nebo myslíte, že ne? No, a zkusil jste si někdy, jak by to šlo bez těch očí? No ne, jo, no, párkrát jo, třeba v noci, když jdu na toaletu a je to nic moc. No, bolí to. Tak. No. A v Praze třeba existuje taková kavárna. Jo, tohle. Kde můžete si to vyzkoušet. Jak se funguje bez očí, kdy vlastně tam pracují nevědomí lidi. Ano. A vy se tam dostanete do tmy, nevidíte. Ne. A teď oni vám přinesou pití a vy si ho musíte najít a musíte se napít, abyste se nepolil. A je to takový zajímavý. A když tam trošku jste díl, tak pak začnete, nebo když vlastně v té tmě jste díl, tak začnete víc používat ty jiný smysly. Takže začnete víc cítit, ano. Začnete využívat a vzdokonalovat si hmat, sluch. Čili, jak dlouho tam musí být? No, samozřejmě nejde o kavárnu, to jde spíš o ten život potom, když ten člověk nevidí. Takže je to velice důležité, ale na druhou stranu, my přijímáme obrovské množství informací zrakem, ale třeba slepota nevede k takovému množství sebevražd jako hluchota. Jak to? Předpokládám, že ten člověk, který nevidí, tak si vlastně snadněji najde ty ostatní smysly. Třeba ten sluch je asi zřejmě mnohem důležitější pro takový pocit nějaký bezpečí je na světě. Hmm? Se na tím musím zamyslet. Tak třeba, ale zase ty by si bez zraku nemohl malovat. Asi ne. No a skládat by si mohl, asi je hluchý, ne? Tam už byli předchůdci, kteří to uměli. No ne, ale tak čím si nejvíc škodíme zrakem? Tak předpokládám, že počítače nás hodně baví, ne? No teď je to hrozně zvláštní doba. No. Když jsme měli takovou tady tu ošklivou pauzu, tak vlastně strašně moc lidí si uvědomilo, že ten zrak je hodně důležitý a začali mít mnohem vyšší nároky na zrak, než co bylo dřív, jak když se začínala před 25 lety asi, tak myslím si, že ten zrak pro lidi, respektive ta dokonalost zraku, nebyla tak podstatná třeba při práci a při běžném životě jako dnes, protože lidi se přesunuli a už se nevrátili vlastně do těch prací stoprocentně. Gro práce obecně v většině profesí je práce na blízko, práce na monitor, to, co jste říkal. No. V umělém osvětlení. Takže tohle všechno vyžaduje opravdu velmi ostré vidění. Takže i drobné dioptrické vady. Já třeba, když jsem nastupovala před těma 25 lety, tak si pamatuju, a to pro mě byl teda extrémní zážitek, přišla jedna paní, bylo jí, myslím si, tak 45 let. Mladá holka. A když jsme ji vyšetřili, tak jsme zjistili, že má 10 dioptrií a ona nikdy v životě nenosila brýle. Ani kontaktní čočky, nic. Ona žila život s tím viděním, jak vidí člověk, když má 10 dioptrií. Určitě to nevidí nic, ne? To nevidí skoro nic. To nevidí skoro nic. Já už si nepamatuju, co měla za profesi, ale vím, že to pro mě tehdy bylo teda neuvěřitelné. Strojvůdce nebo tak něco. No. A s tím už se dnes tedy nesetkáváme, protože dneska lidé chodí a když třeba mají jednu dioptrii, tak už to vnímají jako extrémní, obtěžující dioptrickou vadu, kterou třeba často chtějí i řešit laserovou operací. Takže je to, ty nároky jsou obrovské. Takže pak vyberete laser a řešíte jednu dioptrii. Ano. Jak můžeme. Já jsem tady přinesla takovou. No to jsem rád, že mi to nebudete ukazovat na boku.
Já jsem tady přinesla takovou kostičku skleněnou, v které to určitě všichni znáte. Dá se, myslím, fotografie, když si přinesete někam vylejzrovat vaší fotografii. Tak tady autíčko 3D vylejzrované uvnitř toho kvádru nebo ano. Toho hranolu. A vlastně gro mojí práce je odstraňovat dioptrické vady laserovou metodou a já vlastně tohle přesně vytvářím v té rohovce. Jo? Když si představíte, že tohle je ta rohovka, to je taková ta povrchní vrstva, která je na povrchu oka, průhledná, která má tloušťku 500 mikrometrů a ten laser se vlastně ze zhora přisaje k té rohovce, jemně se dotkne na znecitlivělé oko, pacient nic necítí. To říkají doktoři vždycky. Ne. Nic neucítíte. Ne, říkají to všichni pacienti, kteří skončili právě operaci. Kteří skončili. Tak to říkají. Jo, neříkají to. Před operací samozřejmě se třeba obávají, ale po operaci říkají, to už to je hotový, to už je to tak rychlý, uh-huh. To ani nebolelo. Uh-huh. No a my se prostě tím laserem takhle dotkneme a ten laser právě přes tu průhlednou rohovku v té hloubce vylejzruje to, co my potřebujeme, takovou, my tomu říkáme lentikula, je to taková čočka drobná, která podle toho počtu dioptrií, třeba u 2-3 dioptrií je tenká, když děláme 8 dioptrií, tak je silná. No a my vlastně tam pak takovým jemným nástrojem dovnitř vlastně to jenom oddělíme, to, co tam ten laser takhle vytvořil, malým otvůrkem vytáhneme ven. A to já už vždycky říkám tak a už máme hotovo, už to jenom vypláchneme, zkontrolujeme a je to hotové. No asi budu nosit brýle nebo kontaktní čočky. A když vás tak poslouchám, mimochodem, ale vy jste proti kontaktním čočkám. Já se hlásím, já jsem absolutní odpůrce kontaktních čoček. Absolutní odpůrce, proč? Z velmi jednoduchého důvodu. Když jsem pracovala v nemocnici, na Karlovo náměstí ve Všeobecné fakultní nemocnici, což je moje alma mater, a tam se scházejí obrovské množství chorobných stavů z očního lékařství, tak když jsem tam pracovala, tak tam jsem viděla velké množství lidí, kteří měli devastující komplikace z nošení kontaktních čoček, kterými si způsobili nějakou infekci, pak se s tím způsobili vřet na rohovce a u některých těch lidí to skončilo v lepším případě dlouhodobým třeba ročním léčením, intenzivním a hojením a jizvou. No a v horším případě to může způsobit i to, že ten vřet neudrží tu celistvost té rohovky a proděraví se a to oko nedobře dopadne. Takovouto devastující komplikaci jsem nikdy po žádné laserové operaci neviděla. Takže já prostě každému říkám, že ty kontaktní čočky z tohoto pohledu jsou mnohem nebezpečnější, než jak se lidé bojí, že ježišmarja, operace oka, to je hrůza. Mm-hmm. Ale ta kontaktní čočka dokáže způsobit mnohem horší věc. Samotná kontaktní čočka je geniální vynález. To naprosto uznávám. A máme i případy, kdy řeknu, není jiné řešení, ano, než kontaktní čočky. Ale největší problém je v tom, že ono asi 95% nositelů kontaktních čoček přestane velmi záhy dodržovat hygienická pravidla, pravidla dezinfekce, pravidla toho, aby to pro toho člověka bylo bezpečné. Mm-hmm. I tady v zákulisí jsem se bavila s vaší kolegyní, že říkala, já jsem nosila kontaktní čočky, mimochodem to byla naše pacientka, kterou jsem operovala před několika lety. Aha, takhle. Jako úplná náhoda, což samozřejmě bylo hrozně příjemné. A ona říkala, já jsem nosila kontaktní čočky. A já říkám, no to je ten problém, víte, protože ten, kdo nosí kontaktní čočky, za 2 měsíce si přijde král nošení kontaktních čoček, já už to skvěle umím, já už nemusím vlastně vůbec nic řešit, takže ty kontaktní čočky klidně můžu nosit trochu díl, než je napsáno na tom návodu, to není problém. Na těch návodech se kecá. No. Pak ten desinfekční roztok, no, ten je hrozně drahý a moc se ho spotřebuje, buď ho dám míň, anebo vůbec radši si v drogerii koupím nějakou takovou vodičku, která stojí sice asi tak 50% toho, co stojí ten desinfekční roztok, který je k tomu určen, ale taky nemá žádný desinfekční účinek. Ale je levný. Je levný. Pak pouzdro, to přece nebudeme měnit každé 3 měsíce, to stačí přišli? Třeba jednou za, bohužel někdy i za život. Viděla jsem teda taková pouzdra, musím říct, že já nevím, k čemu bych to přirovnala. Popuste uzdu své fantazie. Pánské toalety na zábavě. Něco zas opravdu. Tak jako jste musela být popisná.
Ale opravdu to jsou odstrašující věci. A další. Přespávání v kontaktních čočkách. Je známo, že přespávání v kontaktních čočkách asi 6x zvyšuje pravděpodobnost vzniku zánětu rohovky. Přesto prostě někteří lidé, samozřejmě, když jednou usne za rok v kontaktních čočkách, tak se nic nestane, ale prostě lidé pak to přestanou vyndávat a řeknou si, jo, a když vidíte, kolik možných těch problémů je, tak vlastně se dostaneme k tomu, že prakticky žádný z těch nositelů kontaktních čoček nedbá o bezpečnost nositelství kontaktních čoček. A v tom já vidím to největší riziko. Ne v samotných kontaktních čočkách jako instituci. Taky ono je těžký je nasadit. No tak, já jsem, to mám takovou historku, nebo historku, takovou zkušenost. Já když jsem chodila jako mladá lékařka do práce, tak samozřejmě jsem měla spoustu volného času po práci, takže jsem ho trávila ještě brigádou v optice. A tam gro mojí práce bylo napsat brýle na blízko a nebo aplikace kontaktních čoček. Ta práce znamenala jednak vyměřit ty dioptrie, vybrat správnou čočku a pak udělat nácvik aplikace kontaktních čoček. A obzvláště mladí muži často byl to pro takový stres, to nasazení té kontaktní čočky v okamžiku vlastně, kdy se tou kontaktní čočkou měli dotknout toho oka. Víte, jak je to hnusný. Tak omdleli. A já už jsem měla nacvičený takový hmat, jak toho pacienta si přehodím na záda, aby neupadl na ty dlaždice, které tam byly a nezpůsobil si zranění, ale aby jako dopadl tak jako postupně a měkce. A pak samozřejmě se v tu ránu zase jako probral a pokračovali jsme. No tak dobře, a tak vy ženy jste zvyklí se šmrdlat očí, že jo? Přesně tak, přesně tak. Ženy si líčí oči, neustále se dotýkají svých víček, kreslí si tuškou na oči prakticky do oka. No. Takže u ženy se mi to nestalo nikdy, ale u mužů několikrát, no tak to bylo takové vtipné, no. No, tak to třeba ještě, no tak přece si nemalujem ty oči, no to je jasný. No tak dobře, a čím si nemáme kazit? Mě třeba říkali v dětství, já mám taky hodně mrkve. Skvěle uvidím. Ano, mrkev. Já už byl skoro oranžový a furt nic. Mrkev je skvělá, zdravá. Ano, já jsem taky jako dítě byla oranžová, protože jsem jedla hodně mrkvičky. Mrkev je skvělá, zdravá, má antioxidanty, což jistě pro oči je zdravé. Obsahuje beta-karoten, což je vlastně něco, z čeho se dá vytvořit vitamin důležitý pro naše tělo, pro naše oči, ale asi mrkev, když budeme jít hodně mrkve, asi to vidění nebude lepší. Nebude. Je něco, kdy to bude lepší? Takhle mě ještě jako čtení při špatném osvětlení knížek, jako hodně podle rodičů ničilo zrak, to jsem byl vlastně úplně slepý už asi v 6 letech. No, svým způsobem to může mít určitý negativní vliv na vývoj zraku a to se ukazuje třeba, to je taková zvláštní poznatek pro mě, že v posledních letech, jak jsem řekla, nároky na vidění jsou velice vysoké, tak se hovoří až o takzvané epidemii krátkozrakosti, což obnáší, že velké množství lidí je krátkozrakých. A vypozorovalo se, že u různých ras je výskyt té krátkozrakosti různý. Mm-hmm. A zajímavé je, že žlutá rasa má extrémní výskyt krátkozrakosti. Je to 60%, ale v některých místech až 80%. Můžeme to říct? Není to rasistický? To není rasistický. To, já se domnívám, že to je, mimochodem je to výborná věc pro obchodní firmy, které se zabývají technologiemi pro léčbu krátkozrakosti. Což my vždycky pozorujeme na těch kongresech lékařských, ano. Oftalmologických, když jezdíme třeba po světě, tak, nebo po Evropě, nebo do Ameriky, tak tam jsou ty dva největší kongresy v tomto oboru, v té refrakční chirurgii. A tam vždycky tyhle ty firmy pořádají taková speciální sympózia,
kam hlavně zvou právě lékaře z Číny, z Japonska, protože oni dělají takové počty operací za rok, které my neuděláme ani za celý život. Takže aspoň mě hezky protože, čísla. A tam jsou třeba ulice, kde je jedna oční klinika vedle druhé. Každá laseruje obrovské množství pacientů denně. A ono jich je tam taky víc, než u nás. Je jich tam tak. Ale proč se to, abych se vrátila, proč si myslím, že to není rasistické? Protože oni mají úplně jinou kulturu. Oni chodí do školy vlastně mnohem dřív než my. Mají složité písmo, extrémně složité písmo, kdy třeba ten taštětcem, když se ta čárka tahne takhle, tak znamená něco, a když se tahne opačným směrem, tak znamená něco jiného. Čili oni si ten text přibližují velmi blízko. A to je také zajímavé, že vlastně i ty operační techniky, které přinášejí vlastně vidění do blízka, do střední vzdálenosti, do dálky, které provádíme, tak tito pacienti vyžadují práci na blížší vzdálenost, kdežto u nás, v našich krajích, je zvykem, že pracovní vzdálenost pro lidi je přibližně těch 40 cm, že preferují jako dát si ten text dál. No takže já myslím, že to je tím složitým textem. A tím, že se chodí do školy díl. Já to říkám celou dobu. Chodí do školy díl a učí se díl hodin, víc hodin denně. Jo? A já mám ještě, to vám řeknu, ještě zajímavou věc, která mně přijde strašně zajímavá. Já mám jednoho kamaráda, který se mnou studoval na medicíně a teď je teda přednostou v plzeňské oční klinice na fakultě. A on dělal takový velice zajímavý výzkum, že u dětí krátkozrakých sledoval metodou s ultrazvukovým měřením délky oka, jak jim rostou ty oči. A zjistil, že v zimě rostou mnohem víc oči než v létě. A i to má vysvětlení, a je to potvrzeno zase v dalších mezinárodních studiích, že ta práce do blízka a respektive pobyt v místnostech podporuje vznik krátkozrakosti, kdežto pobyt venku, činnosti, které děti dělají venku, tak nepodporují ten vznik krátkozrakosti tak intenzivně. Takže on má ten velký soubor, kde to opravdu měřil, říkal, to vypadá jak letokruhy na stromě. Jo. Jak je to rozdílné. Dobře. Taky jsem se dočetl, že cukr, který teda škodí úplně všemu, škodí i očím. Asi to není jenom cukr v destilátech, že jako obecně. No takhle. Asi nemyslel jste asi cukr, který by se sypal do očí, ale myslel jste... Ne, to někdo dělá. Ne. No vlastně taky se to používá jako léčebná metoda, ale to... Cukr v krvi, myslíte tím diabetes mellitus, cukrovku, ta se projevuje v očích. Jo. A projevuje se až po nějaké době působení té cukrovky, takže k nám se pacienti objednávají jednou ročně, by každý diabetik měl mít vyšetření očního pozadí. Respektive my teď pracujeme na takové umělé inteligenci, spolupracujeme s jedním startupem, což je jako strašně zajímavá věc, což je teda mimochodem první český startup na zdravotnický prostředek, který je podporován umělou inteligencí a byl registrovaný v Čechách na právě diagnostiku diabetických změn na oku. Protože to je jako výborné, protože ti pacienti, kteří mají diabetes, mají spousta různých problémů, musí tamhle k neurologovi, tamhle k diabetologovi, tamhle to vyzvedávat. Jako, myslím si, že mají toho dost a ještě chodit na oční každý rok, kde se rozšíří zornička, on pak vlastně teda celý ten den vidí hůř, někdy 24 hodin, někdy i trochu díl. Dá se to, není to jako extrémní zatížení, ale tato metoda by měla sloužit k tomu, že ti lidé, kteří ještě žádné projevy nemají, by mohli jít pouze na toto vyšetření a ne na to velké k lékaři. Čili oni si vlastně sednou takovému jednoduchému fotografickému přístroji, který vyfotí oční pozadí přes zorničku, aniž by se kapaly jakékoliv kapky. A ta umělá inteligence vlastně zhodnotí, jestli jsou tam nějaké příznaky,
té diabetické retinopatie nebo nejsou. A když tam žádné ty příznaky nejsou, tak mu řekne, máte to v pořádku, přijďte za rok. Kdyby tam cokoliv našel nebo si nebyl jistý, tak ten pacient jde na to vyšetření k tomu lékaři a všechno vlastně proběhne tak, jako probíhalo dosud. Když už nějaké známky diabetické retinopatie má, tak vlastně musí chodit podle toho, jak ten lékař řekne, jak je intenzivně nebo je třeba léčba. Takže tohleto si myslím, že je takový zajímavý projekt, který pro ty pacienty přinese zlepšení života. Je tady taky ještě jeden zajímavý obrázek, který bych potřeboval jako s ním pomoci si to nějak léčit. Můžeme, já nevím, jestli na to dobře vidíte. Tady jsou barvy, které vidí ženy. Šarlatová, tmavě červená, vínová, švestková, lilková, hroznová, levandulová. Chlapi vidí fialovou. Pak je tady spousta variant růžových. Jako nám stačí si 7 barev, ženích potřebuje. Proč? No, protože tak je svět krásnější. Nám stačí těch 7. Jak je to možné, že my takhle nevidíme? Takhle. Takhle máte hezký červený šat. Ano, souhlasím. Souhlasíte? Ano, cihlová. Takže mě vysvětlíte, že je to cihlová. Jsem věděl, že v tom bude háček. Je to druh červené barvy. Muži a ženy mají v očích úplně stejné světločivné buňky. Tyčinky pro vidění černobílé a čípky pro vidění barevné. Jsou 3 druhy. Pro vidění zelené, modré a červené barvy. A kombinací těch věmů vznikají ty jednotlivé barvy, které vnímáme, ale ty analyzátory neboli ty zrakové orgány máme stejné. Já se domnívám, že ta odlišnost je v tom analyzátoru, který je jako dál. Tak teď mi ještě vysvětlete, proč jste si vybrala zrovna zrak. Jako víc, já chápu, líp to vidíte. No, převažují ženy? V oftalmologii? No. Ano. Výrazně. Ale se nedivím, ale... No, protože je to prostě krásný obor. Jako je krásný, jakože je krásný, ale i my tam máme vlastně strašně krásné obrazy. My když se díváme vlastně do toho mikroskopu, kterému říkáme štěrbinová lampa a pozorujeme to oko, tak je to prostě krásný obraz. Pokud to vidíte všechno. No, třeba existuje jeden takový nádherný druh šedého zákalu. Nádherný druh šedého zákalu. To je pecka takhle pod mikroskopem. Je, opravdu. On se jmenuje Christmas tree, jako vánoční stromeček. A on skutečně vypadá, jako když máte vánoční ozdoby. A jsou tam barevné krystalky. Zelený, blištivý, modrý, blištivý, červený, žlutý. Takže prostě třeba je to, ten je vzácný, velmi vzácný. Že nemáte Vánoce každý den. Ne. Ale je krásný, no. A nebo třeba v podstatě odborně se šedý zákal řekne katarakta. Což třeba ve španělštině je velmi podobné slovu cataratas, což jsou vodopády. A oni ty šedé zákaly skutečně velmi často, a to je časté, ty vypadají jako vodopády. Tam skutečně ta tkáň je taková šedá, jako vlnitá. A no, prostě je to krásné. Někdy mluvíte, že bych to zrovna chtěl, jako ten, no, ale nechci a šedý zákal. A nebo třeba oční pozadí, to je prostě nádherná věc. Tam v podstatě vidíte, když se jako podíváme do toho mikroskopu, tak tam vidíte jakou prostorovou jako část, zadní část toho oka, která je červená nebo růžová, je nádherně lesklá, po ní se jako plazí nebo vlní cévy a ty v podstatě jsou plastické a vypadají jako, já nevím, třeba jako stonky břečťanu, když to přirovnám. To jsou náměty na obrazy. No a zrakový nerv sám o sobě, to je v podstatě takový oválek, světle žlutej nebo růžovej, který má v sobě takovou mističku a tam se vlastně zbíhají ty nervy a vlastně pak jdou do zrakového nervu a dál do mozku. A my vlastně posuzujeme kvalitu toho zrakového nervu, jestli je tam dostatek té kvalitní tkáně, nebo jestli je vykotlaný třeba zeleným zákalem nebo podobně. No, prostě je to opravdu hrozně estetický estetické obrazy vidíme, co tam vyšetřujeme pacienty, tak to je to krásné. Vy malujete jako koníčku, třeba, že jste měla? To stačí přemalovat, to, jenom, přenést na plátno, nebo na čtvrtku, to je jedno, a to, co vidíte v mikroskopu, ne?
Já spíš fotím, jako, ale mám ráda obrazy, jako, mám ráda ty estetické věci. Ale nenamalujete. A když potřebujete si odpočinout od těch krásných obrazů, co vidíte, ty šedý základy a tak dále? A to jakého koníčka? No, koníčku mám spoustu. Hraju hrozně tenis teďka. Teďka nejvíc mám koníčka tenis. Jako hodně hrajete tenis, ale dobře. Teďka hodně hraju tenis. Třeba dvakrát, někdy třikrát týdně. A našla jsem skvělou partu takových žen, jako jsem já. A strašně nás to všechny baví, takže se strašně scházíme. A pak mám koníček zpěv. Zpíváte? Mhm. Já jsem vlastně slyšel, že jste zpívala ve sboru u Apolináře. No. Jako doktorů, ne tam, co je vedle u Apolináře. No, my jsme měli lékařský sbor pěvecký, ale během covidu ten sbor bohužel tak nějak trošku odumřel. A tak nějak členové se tak jako rozprchli tak různě a já jsem to teda teďka aktuálně jako zastavila. Ano. Takže jsem přestala chodit, ale teď se věnuju spíš jako hudbě svých synů, takže je spíš jako trošku vedu k tomu, aby taky šli tou cestou, protože si myslím, že je to strašně krásný koníček a až trošku povyrostou, tak se zase tomu chci 100% vrátit ke sborovému zpěvu. Takže prostě nutíte děti, aby hrály. Ano. Dávejte pozor, abyste to nezačali šilhat. Já vám děkuji. Lucie Valešová.